Vypadá to, že Red Killer měl asi nějaký problém, opravdu skutečně. A nestihnul vyrobit zbraně, což je pro mě obrovská výhoda, protože Red Killer je velmi dobrý střelec a teď jsem napaden zezadu zákeřně a můj Karno zabil Red Killera. Ahoj, tady je Gravifoton a vítám vás u dalšího zápasu v SOTF 2 Revival modu. Už 50. epizody, kterou namlouvám. Opět je to s velkým časovým zpožděním, zhruba půl roku od doby, kdy jsem to natočil. Jak vidíte, hrajeme FFA, tedy Free for All, každý hraje za sebe, mám 6 protihráčů, základní délka hry je 35 minut a hraju tedy na serverech SOTF League. A pomalinku, polehonku se tedy blížím k této platformě společně s ostatními, kde se rozhodneme, jestli poběžíme do středu, sebrat balíčky plné užitečných věcí, anebo jestli rovnou se skočíme a vyrazíme do volného prostoru. A vypadá to, že běžím tedy do středu, jak je mým dobrým zvykem. S cestou jsem sebral i nějaké kamení, to se mi hodí. A tady opět mě nepřestává překvapovat, jak to, že mě zase někdo předběhnul, když všichni vyrazíme úplně stejně. Přemýšlím, jestli opravdu to, co se říká, je nebo není urban legend, tedy to, že ženská postava je o něco rychlejší. Já totiž vždy používám postavu mužskou, přece jen pohlaví si neměním. Tady mě někdo pozlobil, naštěstí po mně úplně nešel, takže mám příležitost si tady něco nazbírat, něco vláken, něco berries, těch bobulí a můžu si někde u tohoto stromu v klidu, v bezpečí přeuspořádat věci tak, jak potřebuju, jak jsem zvyklý. Tedy na nulu, na lištu si dávám pečené maso, na devítku si dávám steam berries a hned do začátku si něco chybějícího oblečení, které se mi nepodařilo získat ve středu, vyrábím. Mám tedy Primitive Stone Pick, jak vidíte, a to je zatím moje jediná zbraň, jediný nástroj. I když jako zbraň zpravidla to nepoužívám, tak vzhledem k tomu, že tady nikdo není, tak ještě něco málo nazbírám a budu se tedy věnovat už seskoku, protože je 32.50, ještě necelá minuta zbývá, po kterou můžu seskočit z velké výšky a neublížím si. Tady vždy stojí za to se rozhlédnout, jestli tady není už naspawnované nějaké zvíře a samozřejmě velmi užitečné je pustit se do těžby. Získávám pozourek, kámen, kov a ze stromu samozřejmě dřevo a třísky. Všechen tento materiál budu potřebovat na výrobu dalších nástrojů a zbraní. Zvýším úroveň a vyrábím sekeru, vyrábím oštěp a teď jsem tady dal ještě také vyrábět ohniště, to samozřejmě budu taky potřebovat. Máme tady událost Harvest Bounty, to znamená během omezené doby budeme získávat těžbu a sběrem více, než je standardní. A to se do začátku hry docela hodí, protože ten harvesting, ten sběr, ta těžba, to vám dává zkušenost a rychleji tedy budete získávat vyšší úrovně. A teď už mám k dispozici luky. Ale všimněte si, Phil byl zabit Red Killerem, zástupce týmu Radical, Red Killer zabil Phila, máme o jednoho protivníka méně. Možná to znamená, že na sebe náhodou narazili, možná to znamená, že Red Kill se pustil do lovu proti hráčů. To druhé by bylo pro mě velmi nepříjemné, protože Red Killer je jeden z nejlepších hráčů, kteří minimálně tedy SOTF League hrají pravidelně. Tak a já jsem mezi tím zabil
Tohoto bíložravce, ze kterého jsem získal poměrně slušné množství kůží, to budu určitě potřebovat na pozdější výrobu, zejména pecí, ve kterých budu tavit železo. A samozřejmě jsem získal také maso, surové maso, nebo syrové maso, abych byl úplně přesný, které pak budu moct upéct právě v ohništi. Vyrábím další dvě ohniště, protože právě v nich budu opékat a zpravidla si vyrábím tři kusy. Na středu jsem získal většinu tedy koženého oblečení, ale ještě mi halena zbývala, takže tu jsem si vyrobil. A tady máme další oběť, kterou bych mohl tady použít na zisk. A to je Kentrosaurus. Kentrosaurus na mě může docela útočit, ale pokud používáte daleko nosnou zbraň, tak nemůže odvracet ten svůj útok a je i pro hráče to docela bezpečné na Kentrosaura zaútočit, alespoň s tím nastavením, které tady v SOTF League je. Co pak to tam máme? Další dvě úrovně, už jsem 21. Velmi dobře. Tak a vyrábím si omračující šípy, vyrábím také Blood Extraction Syringe, což je tady nástroj, pomocí kterého budu si odebírat krev a budu si dělat zásoby transfúzní krve, kterou pak můžu použít na léčení, až budu napaden. Máme tady událost I love you, you love me, která posiluje mate boost efekt, to znamená všechna zvířata, která jsou posílená mate boost efektem, jsou posílená ještě více. Tak. A jsem úroveň 22, možná si tady něco vyházím, něčeho se zbavím, přeuspořádám a beru si tady první krev, dávám si tady vyrobené vodní vaky na lištu. Je lepší vždycky jich mít vícero. Pokud bude pršet, tak naberu vodu a nebudu se muset obávat, že bych snad umíral žízní. A v tomto okamžiku budu tady získávat suroviny, které budu potřebovat jednak na výrobu základen, na výrobu těch pecí, ve kterých budu vypalovat železo, podívejte, už vyrábím dvě. A s největší pravděpodobností, kolik mám tedy, ne, mám celkem 4 padáky, takže padáky snad vyrábět nebudu potřebovat. To by mi mělo pro tuhle chvíli stačit. Úroveň 25. Dá se říct, že co se týče toho levelingu, jak postupně zvyšujete úroveň svojí postavy, tak další klíčový okamžik bude 35, pokud se nepletu, ono se to tady v čase měnilo, kdy můžete začít vyrábět chitinové brnění, což je pro závěrečnou část hry velmi podstatné, aby vás nezabili hned, protože v tom okamžiku pravděpodobně většina hráčů už bude používat střelné zbraně a taková kůže zase moc dlouho nevydrží. A vzhledem k tomu, že mám vyrobený i moždíř, asi bych měl se zbavit jenom přebytečných věcí a měl bych pomýšlet na to, jak se dostanu na druhou stranu, protože chci právě na to místo, které je obvykle nazývané Cold Cliff, kde teď si prohlížím, jaká zvířata se tady nachází, jestli tady není nějaký hráč, a oblížím, co bych si asi tak mohl ochočit, pokud se tady něco takového nachází. Takže hladce jsem to přeletěl, seskočil a vidím, že těch zvířat různých je tady spoustu, včetně Balbdoga, ale já jsem zamířil k tady k těmto
zdrojům krystalů, kde bych mohl snad získat krystal, ale ne v okamžiku, kdy je zrovna Harvest Famine, tedy událost, kdy získáváte naopak mnohem méně, než je standardně zvykem. A teď jsem si povšimnul, že tady máme Karna. Karno jako masožravec je jenom jeden, ten by se mohl opravdu hodit. Pokud tedy neseběhne, pokud dál se bude věnovat tady honu za touto Fiomií, tak budu spokojený. A? Už je dole, takže to bude asi nějaká nižší úroveň. Netrvalo to příliš dlouho. A je to 10, tak to není zase tak malé. Tak a teď by to chtělo... Pojď. Chytím, ten budu potřebovat. A teď by to chtělo získat raw prime meat, neboli syrové prvotřídní maso, které lze ovšem natěžit pouze z některých druhů zvířat. Hodil by se takový trike. Ovšem zatím žádného nevidím. Takže ochočuju další zvíře. Máme tady parasaura. Ten by se taky mohl hodit. A podívejte, už je dole. Dám mu 21 kusů. 21 kusů. Medjoberries, nejoblíbenější stravy, alespoň z těch základních bobulí, kterou můžete přímo nasbírat. Ovšem, ještě se v SOTF lík vyskytuje, hledám trajka, vyskytuje mrkev, ale ta v jiných oblastech. A tady je něco velkého, pravděpodobně. Tak vzhledem k tomu, že jsem si připravil věci na stavbu základny, tak teď bych ji měl někam umístit. A řekněme, že to dáme sem. Ale ne. Ještě jednou. No. Máme tady Brontosaura. Brontosaurus jako zdroj prime meat je také možný, samozřejmě. Ale zabít takového bronta to trvá mnohem déle. A nejsem si jistý, jestli se budu chtít do něčeho takového pouštět. Tak, rozdělil jsem kov, který jsem měl připravený a ještě by to chtělo... A, máme swarm. Tedy objeví se tady nade mnou roj hmyzu, který na rozdíl od původního SOTF leak není rozlobený, neútočí na vás přímo a zautočí až v okamžiku, kdy některého z těch velkých hmyzáků zabijete. A já doufám, že tady získám to, co potřebuji. Kde je další? Tady. Ano, zelený hmyz mezi zelenými listy, to se hledá těžko. No. Tak, teď bych měl asi získat dostatek dřeva jako paliva do ohništ. Já se snažím najít především ty malé stromky, které nejsou z dálky vidět, když je celé pokácíte. A vzhledem k tomu, že žádné další jsem nezahlédnul, tak se pouštím prostě do pomalého oťukávání těch velkých stromů tak, aby zůstaly. Takže stovka, 80, stovka, 80. A tady už stovku nemám, takže možná ještě by to chtělo přidat něco málo. Umístím moždíř a měl bych ho naplnit. A přitom stále, podívejte, Araneo, ne. Teď jsem si uvědomil, že jsem měl špatně nabito, naštěstí to byla nízká úroveň a já z ní zase získám další chytin a to už by mělo snad na
výrobu minimálně 200 stačit. Myslím tím 200 chytinové zbroje. Flint a stone je materiál, který potřebuju na další pec, ale než se tak stane, a pokud se tak stane, tak si tady něco odeberu z ohniště, hlavně to pečené maso. Tady taky dodám palivo. Palivo se bude hodit. Jojo, byl zabit Bobet. Bobet. Kdo pak to byl? To bude nějaký francouzský hráč, bych řekl. A už mám úroveň 34 a máme tady herbivore drop. Možná bych se měl podívat, co nám to padá, než to úplně dopadne, protože by to mohli být kentrosauři, kteří by po mně šli, ale zdá se, že jsou to naopak koně, kteří přede mnou budou utíkat. Díky tomu, že začalo pršet, jsem si naplnil vaky s vodou. Paráda, už mi chybí jenom dřevo na to, abych si vyrobil smity. Dílničku. A je to tady. Je to tady. Mám smity. A nelíbí se mi, kam jsem jí dal, takže ji přemysťuju. O! Co to tam je? Je tam Rex? Že by přímo přede mnou, i když o kus dál, se vyskytoval Rex? To by taky byl zdroj Primu. A máme tady další úroveň a já doufám, že to bude 35. úroveň a tím bych mohl začít vyrábět tedy chitin. Výborně, hned dávám vyrábět dvě řady, dvě celé sady. Tak a kolik mám? 70, 174 nebo 74? Přiznám se, že jsem to ani pořádně nestihnul zkouknout. Ano, 174 obyčejných a 15 omračujících šípů. A Parasaurus je už ochočený. A vzhledem tomu ale, že ten Karno se ještě neprobírá, tak jsem se rozhodnul, že nejprve vytěžím tento obsidián, který zároveň obsahuje, ale i... To jsem se lekl. Obsahuje i kov. A o kov ten mi jde především, protože ten obsidián v podstatě teď na nic nepotřebuju. A mohl jsem se ho možná rovnou zbavit. Proč jsem to neudělal, nevím. Pak se takhle pomalu ploužím k mé základničce, otevřené základničce. Rozděluji tedy kov do těch dvou pecí spravedlivě a tady už mám vyrobenou tu zbroj, měl bych si ji také obléknout, i když zrovna začal esitrain, takže možná bude lepší si nechat to kožené oblečení, to mohu opravovat přímo ve svém inventáři, kdežto chitin ten je nutné opravit ve smity. A nakonec jsem přece jen vyrobil ještě další pec, abych to urychlil. A tady vyrábím jak spark powder, tak gunpowder, tedy suroviny, které potřebuju potom na výrobu kulek. A stále jsem ještě nevyřešil problém ochočování Karnotaura.
A teď už jsem obsidián vyhodil. Teď opatrně, abych tady nezaútočil omylem na brontosaura, který svým dupotem rozechvívá zem tak moc, že tady úplně nadskakuju. A tak to je komplikace. Bronto se tady zastavil a trošku mi překáží. No, teď bych tam mohl dát pěkně ten popel. Super, takže pomalinku se to blíží. No a co udělám s tím karnem? Konečně. Co je to za úroveň? 16. No nevím, jestli je úplně rozumné zaútočit na brontosaura. Snažím se vyskočit na tenhle kámen a nedaří se mi to. Jak je to možné? Tady je medvěd. To je možná snadnější cíl nakonec. Nevím sice, jaká je to úroveň, ale než ke mně přiběhne, tak už bude krvavý. A podívejte, byla to jenom trojka a medvěd je zabit. Takže používám oštěp na to, abych získal maso, ale nezískal jsem žádné maso. A vlastně z medvěda Prime není. Tak potřeboval bych trajka. Nebo toho Rexe. Máme tady něco z toho. Nepříjemné. Nemáme jak jednoduše ochočovat. No tak zkrátka zkusíme úplné obyčejné maso. Sice tím získáme málo úrovní, ale vzhledem k tomu, že Karno už byl tak vyhladovělý, tak byl v podstatě okamžitě ochočen. Karno byl původně 10 a nyní je tedy 14. Kdybychom použili Prime, dopadlo by to lépe. A jak jste se všimli, tak hra nám oznámila, že kruh smrti se začal hýbat, to znamená, teď ta hratelná část mapy, která je obklopená, vlastně pod takovým poklopem silového pole, se začne zmenšovat. Ten okraj té stěny se začne stahovat do středu, tam, kde jsme začínali, a všichni hráči budou právě tlačeni, aby se do toho středu vrátili, protože pokud zůstanou za hranicí stěny, tak budou ztrácet zdraví, až nakonec zemřou. Ve hře tedy máme ještě další 4 hráče. A za mnou tedy následují mý pomocníci. Ale. Ne. Pojďte zpátky. Pojď pryč. Brontosaurus tam s něčím bojuje a já nechci, aby se moje ochočená zvířata pustila s ním do křížku, protože to by nedopadlo úplně dobře. Tak co už tady dobojoval Bronto? Můžu se přiblížit a dát věci tam, kam patří. Podívejte, už mám kolik? 103 kusů kovu, no to je paráda. Vyrábím rovnou 2 pistole. A potom, co doplním střelný práh, tak bych měl snad být schopen vyrobit dostatek kulek pro obě zbraně.
Taková simple pistol, jednoduchá pistole, se rozbije přesně po 48 výstřelech a tudíž vyrábím vždy, řekněme, přesný počet kulek, abych jich neměl zbytečně moc. V podstatě teď už můžu asi sebrat úplně všechno. Pro jistotu tady ještě asi nic už nevyrobím, protože nemám pazourek, který můžu rychle získat tady z tohoto kamene. No, vypadá to, že příliš mnoho tady, ale toho už nezískám. Snažím se využít maximálně zbývající minuty, vzhledem k tomu, že tedy těch 10 minut je tak hranice, já nevím, 9. minuta nebo 8. minuta tady na tomto místě, znamená, že už tady bude stěna, já budu muset to celé opustit. Uklid, přemýšlení, ztrácím cenný čas s váháním. Teď úplně není ten správný okamžik se nějak dlouze zamýšlet. Je nutné rychle vyndat zbývající železo, zbývající kov a na něco jej použít. Mám tady ještě gunpowder, paráda. 42 kulek, což je málo. Jedna tedy pistole se po 48 výstřelech rozbije, to znamená, že bych potřeboval 96, abych plně využil potenciál dvou jednoduchých pistolí. Vypadá to, že mně vlastně nedošlo, že jsem si mohl vyrobit scope, který by se mi třeba na jedné z těch pistolí hodil, abych mohl z dálky mířit a střílet, když za normálních okolností bych tam nedohlédnul. Jsem úroveň 40 a můžu ještě 3 úrovně do něčeho investovat, ale času už moc na zbyt není. A máme tady koně, který se vyděsil, tak pojďte za mnou. Další událost je Megafog. Megafog, na rozdíl od klasického SOTF, neboli Survival of the Fittest, ovlivňuje pouze hráče, tudíž nemění to nějak chování ochočených nebo divokých zvířat. Zvířata vás vidí úplně standardním způsobem. Tak, Karno je úroveň 15, já mám k dispozici 10 bloodpacků a dělám si poslední čistku v inventáři, abych byl připravený na souboje. Samozřejmě nesmím zapomenout na to vytáhnout své střelné zbraně, nabít je. Ano, tohle jsem ještě nepoužil a tady už vlastně scope mám. Aha, vidíte, během toho komentování jsem si ani nevšimnul, že už jsem na scope pomyslel a že jsem si tedy jeden kus vyrobil. A vypadá to, že tady máme drobný problém, drobný zádrhel a nemáme tady úplně prostupný terén dobře, takže se snažím pomoct tím, že že to celé prosekávám, ale jak jste si všimli, tak tady máme problémek. A tím problémem je blížící se stěna. A já jsem to možná neudělal úplně nejlépe, protože tady se moc plavat nedá. Ajajajajaj, co jsem to provedl? Stěna se blíží. Och. Velmi nevhodně zvolený způsob, jak překonat tu řeku. Mega piraně jsou za mými zády a neunavně koušou. Pojďte za mnou, pojďte.
Ale zdá se, že nakonec jak Parasaurus, tak Karno tu vodu úspěšně překonali a že mě snad budou následovat a že mě budou pomáhat, že mě budou chránit. Dennis byl zabit, pravděpodobně tedy postupující stěnou. A já tady vidím Kentrosaura po své pravici, takže se mu snažím vyhnout. Nemám ani čas, abych se podíval, jak je na tom Parasaurus, který zůstal někde trošičku pozadu. Každopádně teď jsem úroveň 44. To vůbec není špatné. Karno je úplně zdravý, není potřeba, abych ho léčil předtím, než se budu blížit k platformě. A řekl bych, že neslyším Parasaura a ten vypadá, že tam někde uvíznul, bohužel. Parasaurus úroveň 5 je ve fixní vzdálenosti 75 metrů, takže bohužel zůstává mi jenom tento Karno. Red Killer, my whole thing crashed. Myslím, že si to čtu až teď během hry, jsem tak soustředěný na to, co dělám, že vůbec nestíhám číst, co si hráči mezi sebou píší do chatu. Takže zpravidla jsem velmi překvapený, když pak na záznamu vidím, co se tam psalo, nebo někdy i co psali přímo mě, jak mě oslovovali, nebo k čemu mě vyzývali. Takže v tuhle chvíli mám ještě 3 protivníky. Tak. A tady se ukazuje, k čemu je dobrý takový scope. No podívejte, bohužel můj Parasaurus je tam někde uvíznutý. Bobet, Red Killer a pak ještě hráč s velmi dlouhým jménem. Aha, tady někdo je. Extron. To mi není úplně známé. Ale Bobet byl zabit. Smůla. A kde pak máme? To vypadá, že je to Ravager. Tento hráč má ochočeného Ravagera, což je poměrně vzácné zvíře a rozhodně není jednoduché ho ochočit. Tak, kde pak ty hráči jsou? Kde se asi skrývají? A Sudden Death započal, tedy okamžik, kdy všichni hráči postupně pomalým tempem ztrácejí zdraví a máme tady zároveň událost, která označuje aktuální pozici hráčů. A tedy je to Red Killer a jezdec na Ravagerovi Extron. Musím říct, že jsem potěšený, že se mi v celku daří alespoň do určité míry zasahovat protivníky, protože to vůbec není obvyklé. Red Killer. Aj. Vypadá to, že Red Killer měl asi nějaký problém, opravdu skutečně. A nestihnul vyrobit zbraně, což je pro mě obrovská výhoda, protože Red Killer je velmi dobrý.
střelec a teď jsem napaden zezadu zákeřně a můj Karno zabil Redkillera. A teď jsem bohužel dvakrát zasáhnul svého Karna a na něj mi tedy střílí tento hráč, který má k dispozici brokovnici, velmi efektivní zbraň vůči zvířatům, ne tak už dobrá oproti hráči. Na hráče už je lepší pistole. A až teď jsem si všimnul, že Redker se ptal, jestli náhodou nepůjdeme na bowfight. Bohužel, přečetl jsem si to pozdě. Too late to bowfight. Vypadá to, že Ravager útočí, seč může. A já bych mohl zkusit za jízdy střílet. Už několik zásahů jsem opravdu dokázal dát. Brzy můj Parasaurus zemře, ale stejně tak zemře Ravager. A bohužel, teď jsem dostal pěkně silný zásah. Kde pak je? Je to... A mně došlo. Amo, já nemám žádné náboje. Jak je to možné? Tak bohužel musím opět se chopit luku a vzhledem k tomu, že nemám crossbow, tak jsem v lehké nevýhodě. A bohužel jsem si ani nestihnul dát tady v tom schonu ty úrovně, které jsem získal za zabití Redkillera. 16. Oh, rychle. Všechno jsem to dal do jídla. A teď bych tím, že budu jíst, tak bych měl se pomalinku léčit, ale střílí na mě z této zbraně. Není to úplně jednoduché. 48. A bohužel. Je to dost a možná bych měl začít používat omračující šípy. A měl bych přestat skákat. Ne. Takže bohužel musím sáhnout po omračujících šípech, protože můj luk se rozbil. A teď, co mám dělat? Moc se mi toho nenabízí. Já se můžu maximálně za něco schovávat a snažit se uhýbat a přitom střílet, ale teď už to asi moc neudělám. Jsem velmi raněný. Pokouším se to dohnat, zasáhnout, třeba omráčit toho hráče o něco dřív, než se mu podaří dát poslední zásah, ale už se mi to nepovedlo. Extron byl vítězný. Díky za pozornost a zase někdy na viděnou.